Národní mužský vokální soubor NEL vznikl v roce 2000. Zakladatelem a ředitelem ansámblu je Alexandr Romanov. Cílem práce souboru je obroda lidových tradic. Osnovu repertoáru tvoří běloruské lidové písně, ale do programu svých koncertů soubor zařazuje i ruské a ukrajinské písně. Jsou zpívány mnohohlasně, zaznívají písně dvou, tří, čtyřhlasé, někdy také s prvky pěti hlasů. Lel s velkými úspěchy vystupuje v koncertních sálech celého Běloruska. Co říci o městečku Lelčici, ze kterého soubor pochází? Snad jen tolik, že má 11 000 obyvatel a že je to důležitá křižovatka okresních silnic. Jako kdyby skutečně vzniklo někdy v období Turovského knížectví na průsečíku cest vedoucích v tomto bažinatém kraji na sever, západ, východ a jih. A je to údajně líheň talentů. Doufám, že jen v oblasti kultury. Při vystoupení souboru Lel není možné si nevšimnout velkého nástroje ve tvaru balalajky. Je to skutečně balalajka, ale v basovém ladění. A teď využiji svého vzdělání já. Balalajka je strunný nástroj ruského původu s trojdílnou rezonanční skříní, která má charakteristický trojúhelníkový tvar. Nástroj má tři struny, někdy šest v páru, hmatník je opatřen pražci. Aby si věděl, že si peníze na mé vzdělání nevyhodil zbytečně, tak já tě doplním ještě. V dnešní době se vyskytují v šesti velikostech. Piccolo, která je ovšem vzácná, prima, sekunda, altová, basová a kontrabasová. Tu uvidíte. Existuje i větší kopie, a to subkontrabasová, ale ta je asi náročnější na převoz. Z těchto druhů balalajek jsou mnohdy sestavovány celé orchestry. Orchestr Národního mužského vokálního souboru Lel si však vystačí jen s několika málo nástrojů, jak vidíte. Jeho síla je ve více hlasem zpěvu. A to umí skvěle. Vychutnejte si jejich výkon. Národní mužský vokální soubor Lel Bělorusko. Под вишняю, дай подувчикам, там гуляла девчина своим любчиком, там гуляла девчина своим. Ой, девчина моя, нас красавица, красота мне твоя не нравится, красота мне твоя. Красота твоя неурожденная, красота твоя навязенная, красота. Девчина моя, покинь краситься, буду верно любить, приду свататься, буду верно любить, приду свататься. Як под вишняю, дай подушечка, там гуляла.
Славіка в полі сели співай. Лая садочку, ляжу по трубочку, що каміння лає, домов не пускає. Лая садочку, ляжу по трубочку, що каміння лає, домов не пускає. Я ж не би так чолка, дядю не присяду, сюди я поспею, все зроблю до ладу. Соловейка в Україні, трелі раси.